Tak co? Jak se ti líbí sestřička? Je krásná, viď? Je to naše malá, hezonká holčička. Naše líbeznička. Dívky našeho rodu byly vždycky půvabné. Je jako růžové poupátko. To teda není, vypadá spíš jako růžové salátko. Odpovaž si něco takového říct před maminkou. Kde je maminka? Maminka teď spí, nesmíš ji rušit. Ale co pak je ty náš broučku? Na ty jsme plakala. Počkej. Podíváme se, jestli nepotřebuješ předbalit. Já nesmím maminku rušit a ta holka zve jak nalece a je to v pořádku. Vodíku. Tetelko. Já jsem tak rád, že jsi tady. Všichni se točí jenom kolem té holky. Mě už nemá nikdo rád. Cecilko, jak je to zaklínadlo? Jaké zaklínadlo? No, aby se ze mě stal duch, abych zmizel. Chtěl jsi to ještě rozmyslet? Už jsem se rozmyslel. Stejně o mě nikdo nestojí. Já tě mám ráda. Já tě mám taky rád, Cecilko. Netěší mě už svět lidí, nechci být, co oči vidí. Netěší mě už svět lidí, nechci být, co oči vidí. Mlha přede mnou, za mnou taky, nespatří mě lidské zraky. Mlha přede mnou, za mnou taky, nespatří mě lidské zraky. Vodíku! Ty mě tak prohlížíš. Ještě jsem tě neviděl, ale představoval jsem si tě přesně takhle. Tak hezkou nebo tak ošklivou? Tak hezkou. A nech si to! Ty, počkej! Já ti dám! Pro pána krále, jsme to tady za rámus! Malá právě usnula! Wow. Vojtíku, že se nestydíš! Wow. No počkej, až tě najdu! Jen počkej! Tentokrát ti vážně naplácám vařečkou! Hi, hi, hi. No?